Dnešní rozhovor je s panem Karlem Maštářem, který je hudebník, divadelník, ale především tedy v západočeském Chebu. Nicméně především v 90. letech fungoval jako spolupracovník Rádia Svobodná Evropa a taktéž Českého rozhlasu, kde dělal reportáže vlastně z pohraničí, z toho, co se tam tenkrát dělo. Kdy jste vlastně dělal ty reportáže třeba pro Svobodnou Evropu, pro Český rozhlas, a jestli Svobodná Evropa u vás chtěla třeba víc česko-německý téma? Ne, tam to je takhle, tam učiníte nabídku jak pro Český rozhlas, tak pro tu Svobodnou Evropu. Oni řeknou buď ano, nebo ne. Takže tam jako takový, že by speciální jaksi tedy jako záměr nebo objednávka, tak to se myslím jako od nich neměl. A nějaký témata třeba upřednostňovali víc? Nebo... Jaké upřednostňování? Žádný. Buď to splníte, nebo nesplníte. Jako tam je otázka kvality. A dělal jste třeba hodně reportáží třeba na téma česko-německých vztahy tady v regionu? Nebo nějaký... Dělal jsem právě to v Klub Českou pohraničí, to byla stěžejní. No. To už je... Modrých 10 let. A to byla ta reportáž, to mi myslím, Marcela mi říkala něco o tom, jak tam byl Frank Bolt u nich? Nebo? Ano, ano, to bylo ono. Aha, a jak to probíhalo, nebo znal jste doktora Bolta? No, probíhalo to tak, že oni se do něj obouvali jako prostě takovým tím klasickým stranickým způsobem, ale on je vždycky utřil, on je třeba řekl, nebo mě co povím, kdyby nebylo soudruha Stalina, tak na ní druhá světová válka. To měla pravdu. A jaký byly jakoby emoce potom? No oni byli vyloženě jako, protože on jaksi tedy intelektuálně je značně převýšil, jo, ten Bolt. Takže to byly prostě takový, sice jako mluvit uměli, ale aby nějaká ta erudice byla úplně to gro, tak to oni moc neměli. Jako, oni prostě používali takový ty jejich invektiva, ty jejich prostě obehrané fráze a tak dále. Pokud člověk nenachází svou etickou logiku v sobě, ale vždycky to se to alibisticky svádí na někoho jiného, demokrátu, na pana Hitlera, který už dávno, bohu dík, mezi námi není, no tak je to důkazem slabosti. Frank Bolt skleděl potlesk. No, nějak to tam jako... Neměl to žádné, že by to mělo nějaký... Nějaký dopad, který by prostě normální konec byl. My jsme teda mluvili o tom divadle, ale ještě předtím, než jsem zapla kameru, tak jsem se chtěla zeptat, jaký byly, jakoby, jestli si vzpomínáte na nějaký ty první roky spolupráce vlastně s tím divadlem. Jo, velmi, velmi dobrý. Jestli můžete třeba vybrat nějaký jakoby nejzajímavější. Ne, velmi velmi dobrý to bylo. Jako. No. Tam jsem neviděl žádný zádrhel. A kdy jste začal? V kterém roce jste začal? V tom divadle? No. Já mám za to, že to bylo tak 67, 66, potom chvíli byla pouza 68. Jak se to vyskytlo? Takže jste vlastně, tam byl takový těch uvolněnější, to byl takový ty uvolněnější léta vlastně, že jo? Jak se to projevovalo? Mohli se hrát hry, který se třeba předtím tolik hrát neměli, nebo po 70. letech po normalizaci už se nemohli a třeba v rámci hudby, oni jako sice měli jakési asi příkazy, co nehrát, ale tam se to nějak neprojevovalo jako. Tady hrály i ty zakázané herečky, jak se jmenovala, Švorcová, Švormová. No možná, a nebylo to tím, že to hráli, protože tady byly jako odsunutý nebo uklizený do pohraničí, nebylo to taky? Ne, to myslím, že ne.
Jo, to Chlebské divadlo v podstatě má velkou tradici, má hodně práce za sebou a já bych jim popřál, aby se jim neustále dařilo. Jak jste vnímal třeba, vnímal jste hodně, že tady je jakoby v úzovkách konec světa, že tady je vlastně za divadlem de facto, dá se říct, už byla pomalu železná opona. To je taková, ne, pověra. Takže nevnímal jste, že tady je to... Ne, za divadlem není konec světa. Tam je krásná příroda. Myslím, že mi to říkal pan Hromada, nebo kdo, že vlastně jakoby, že z těch... Tam to bylo kolem 50. let, že tam vlastně už jakoby, teď už tam něco je zase, jo, ale že dřív tam bylo už, už vlastně ty hranice pomalu začínají. Dlouhý léta ředitele, no. A jak jste vnímal to, že se otevřely tady ty hranice, byl to nějaký, jakoby, je to teď jako rozdíl? No, euforie, no. Pamatujete se, co jste dělali? To bylo se? Najednou jsme to nemohli spolknout. Jak to? Jak to jste to jako nemohli spolknout? No tak jako, protože ono se tam chvíli času jezdilo na vízum, že? Najednou jste nepotřeboval vízum, mohl jste mít kolik peněz jste chtěl. No, tak, takhle to bylo. Jak daleko jsou odtud hranice? Hranice jsou tak 3 kilometry a první městečko je Valcasn, to je 9 kilometrů. Uh-huh. A tam se nesmělo? Tam se smí, to je normálně, to je volně, celý hranice jsou odevřený, všechny průjezdy. A před rokem 89 se nesmělo? Před 89 se tam nesmělo, tam se mohlo jenom na vízum, nebo prostě na tu doložku, no. Aha. A myslíte si, že to hodně změnilo charakter města tím, že vlastně... Určitě, lepšímu. A když jste teda někam jezdil třeba hrát, nebo tak do zahraničí, tak teda jenom do východního Německa, ne, jo? Ne, tak jsme jezdili do východního Německa, ale potom jsem hrával taky Bayreuthu, tady tam Markrevic, Valcasn, Tirschenreuth, no. A to asi až teďko, po roce 90. Tam 90. No. Uh-huh. A kde jste hrál? V kulturních domech nějakých? Nebo tam byly buď kulturní domy, nebo prostě to byly takový, jak se říká, společenské večírky, kde si pozvali hudbu a chtěli. Takže to tady vlastně to, ty hranice, máte pocit, že ty hranice jsou teď jakoby smazaný de facto? Že... Já bych řekl, že určitým způsobem ano. Ještě vzpomínáte si třeba na to, co jste dělal, když Česká republika a další země vstoupily do šengenského prostoru? Slavil jste to nějak třeba, nebo už to nebylo takové? Hrál jsem taky, no. Ten Schengen jaksi tedy vedle mě takhle prošel, no, ani jsem to nevnímal. Bojíte se třeba, že se můžou být hranice najednou jakoby kvůli těm uprchlíkům třeba zase případně nějak zavřený třeba mezi Německem, Českou? No ty uprchlíci, to se každý bojí tady. Uvidíme, co s tím oni udělali. No. Myslíte si, že to hodně může zase ohlednit tu svobodu tady toho pohraničí? Cože? Jestli myslíte, že to může ovlivnit zase jakoby právě tady ty hranice? Může, ale nemusí. A co typujete? Já bych řekl tak na půl. A v současné chvíli jsou tu nějaké jakoby už náznaky nebo problémy, nebo zatím ještě to je?